Takže čus lidi a já vás vítám u nejnovějšího videa na mém kanálu. V dnešním videu se podíváme na hru Grounded a konkrétně na pár typů, které si myslím, že by se začátečníkovi mohly hodit. Pokud se vám video bude líbit, tak samozřejmě přibudou další díly, takže pokud v tomto videu něco nezmíním, tak se nebojte, mám to v plánu na další videa. Hra Grounded je, jak jsem říkal, survival hra. Můžete ji hrát buď to sami, anebo až se čtyřmi kamarády. Je to v podstatě jednoduché, zatím to funguje jenom tak, že si přidáte někoho na Steamu, přihlásíte se na svůj Xbox účet a vytvoříte si hru, a někdo se k vám může připojit. Studio Obsidian vydalo hru Grounded do předběžného přístupu. Musíme tedy počítat s tím, že se hra nejspíše ještě dost promění, než ji vydají úplně. Počítejme tedy s tím, že spoustu věcí, které zde dneska řeknu, se mohou ještě trošku proměnit. No a teď už bez dalšího kecání pojďme rovnou na to. Poté, co hru zapnete, tak se objevíte přímo v této jeskyni. Vidíte, že tady je jakési zmenšovací sérum nebo něco podobného v takovém kufříku a vám stačí k tomu, abyste mohli započít víc této jeskyně. Hned na začátku doporučuji, abyste se vydali tady doleva. Víte, že už tady mám nějakou základnu, nicméně to vůbec nevadí. Když projdeme kousek po této cestě, tak zanedlouho dorazíme přímo k této stanici. Zde si splníte první úkol a úkoly se vám vždycky budou psát v levé části obrazovky, nahoře. V této jakési polní vědecké laboratoři naleznete počítač a nějaký analyzátor tomto analyzátoru můžete analyzovat veškeré předměty, které naleznete. Pokud předměty analyzujete, dostanete recepty, pomocí kterých můžete vytvářet nové předměty. Když na jednotlivé recepty najdete, uvidíte, které zdroje na tyto recepty budete potřebovat, abyste si je mohli vyrobit. Důmyslnější recepty budou vyžadovat k vyrobení tento pong, ke kterému můžete přijít a vidíte, že recepty, které vyžadují právě tento pong nebo workbench, mají takovou tu ikonku workbenche a vyžadují, abyste ukraftění stáli přímo u něj. Nicméně, v této situaci už se příliš nezaobývejte věcmi, které můžete najít tady na mapě, a začněte si všímat času. Když otevřete jakoukoliv nabídku vašeho inventáře, například, Kraftění, mapy, questů nebo kdekoliv, tak vidíte, že máte v pravé části nějaké statistiky. Prvním ukazatelem jsou body vědy. Za body vědy si můžete kupovat lepší recepty u robotů, které si ukážeme později. Druhá statistika ukazuje množství energie, které máte, které se vám libovolně doplňuje, potom co nějaké využijete. Vidíte v levé části obrazovky, že když sprintuju, tak se mi přirozeně ubývá. Prozatím ve hře není žádná jiná mechanika, která by nějak energii ubírala. Třetím ukazatelem je ukazatel hydratace. Pokud vaše hydratace klesne na nulu, znamená to, že vaše životy se začnou zmenšovat. Dále tady máme jídlo a potom zmiňované životy. Důležitým ukazatelem je také čas, protože přirozeně čím déle ve hře jste, tím je hra dynamičtější a těžší. Nejhorší jsou také večerní hodiny, což je od 8. hodiny večer. Jakmile se začne den krátit, je opravdu dobré rozložit základnu, protože po 8. hodině se na vás vrhnou brouci zleva zprava. I vás budou chtít přirozeně zabít a zničit vaší základnu a cokoliv jste si postavili. Proto vám doporučuju si jako první předmět postavit stan, Stan se dá postavit opravdu jednoduše. Budete k němu potřebovat tři listy se čtyřlístků a dva výhonky. Když ho zkombinujete a jednoduše k němu přijdete, můžete po 8 hodině do 6 hodiny spát a tím se vyhnout veškerým predátorům. Ve stanu je taky velmi výhodné si uložit vaší pozici. Když náhodou umřete, Nestane se vám tak, že byste se objevili na vašem úplně prvním místě, kde jste se do hry připojili. To, je po 8. hodině, zjistíte je velice jednoduše. Mění se vám totiž barevnost veškerých meníček a proto budete vědět, že máte rychle utíkat do svého kempu se jít vyspat. Možná si říkáte, že přece to, že se vyhnu noci predátorům, ještě neznamená, že se jim vyhnu přes den. Je to tak, a proto jsem si svoji základnu postavil takto ve vzduchu. Jak vidíte, je to taková trošičku srabácká taktika. Nicméně, většina brouků, která ve hře aktuálně je, neumí lítat. To znamená, že musí jít po zemi. Jediné, co tady můžou zničit, je tato struktura. Ale i když ji zničí, tak vaše základna bude například pořád držet tady a tady už se brouci nedostanou. Navíc, když si postavíte základnu u nějakého jasného a obnovitelného zdroje jídla nebo pití, tak se vám to určitě vrátí. Vidíte, že na tomto místě rostou houby a nejsou sami, tamhle rostou další. U hub se skoro pravidelně nacházejí tamhle ty menší houbičky. Menší houbičky můžou celkem efektivně zahnat váš hlad. Určitě jste si už všimli, že mi bliká i kolonka pro hydrataci. To se dá řešit taky celkem jednoduše. Stačí vejít do takovéhle trávy a koukat se na vrch stébel, jestli na nich nejsou zachycené kapky vody. Zachycená voda na stéblu může potom vypadat nějak takto. K takovému stéblu stačí jednoduše přijít, jednou do něj pouchnout a voda z něj spadne. Budu pak jednoduše vypijeme. No, při hledání té vody jsem se celkem ztratil. Naštěstí mám ale uložené pozice na mapě. Jak vidíte, na mapě se vám ukazují jenom důležité body na mapě. Když si ale uděláte fáborky, které vám hnedka ukážu recept, a označíte si s nimi nějaké místa na mapě, tak vás to bude jednoduše navigovat. Fáborek může vypadat nějak takto. Když k němu přijdete, můžete si nastavit ikonku a dokonce i barvu. Páborek se taky dělá ze základních materiálů. Znamená to, že ho budete moct vyrábět skoro od začátku. Možná si říkáte, že hledání surovin, jako jsem vám popsal, například vody, není příliš efektivní. Proto vám doporučuji naleznout nějaké vyvýšené místo a pokusit se na něj opatrně vylézt. Takové místa se potom můžete jednoduše rozhlédnout. Uvidíte například houby, které se mohou hodit na jídlo, uvidíte bodláky a různé pampelišky, se kterými byste mohli využívat materiály na výrobu různých věcí do základny. A v neposlední řadě také uvidíte věci, jako je například tato plechovka s pitím. U nápojového kartonu potom můžeme naleznout tyto divné zelené bubliny. Nebojte se, není to otrávená voda, je to naopak nápoj z tohoto kartonu. Když ho vypijeme, přidá nám velké množství hydratace a taky částečně jídlo. Mravenci rozhodně nejsou vaši kamarádi. I když na vás neútočí, tak jsou to pořádní bastardi. Dokážou si totiž skoro vždycky najít cestičku do vaší základny a jakmile se tam dostanou, budou mít za cíl jednu věc: zničit vaše truhly, aby z nich vytáhli jídlo. A nebo vzít cokoliv, co necháte na zemi. Mravenci jsou přirozeně lákaní do vašich základen, když někde necháte něco na zemi a to hlavně jídlo. Pokud tam jídlo necháte i když je skažené, buďte si jistí, že mravenci se tam do chvíli objeví. No a poslední tip pro dnešek, jak jsem říkal, mravenci opravdu nejsou vaši kamarádi, a navíc jsou z nich opravdu dobré zdroje. Pokud budete navíc mravence zabíjet sekerou, máte mnohem větší šanci, že z nich dostanete jejich hlavu, kromě mravenčích částí těla. A hlava je opravdu důležitá na výrobu mravenčího brnění. Pojďme tohoto mravence napadnout a řekneme si ještě další tip. Jak vidíte, to, že je proti nám mravenec, poznáme jednoduše, protože mu zčervenaly oči. Tak to se dá poznat, že je proti vám jakýkoliv hmyz, protože všem takto červenají oči. Velkou výhodou je, že žádný hmyz nedokáže vylézt za vámi na překážky. Proto můžete mravence jednoduše takto z vrchu například zastřelit lukem anebo po něm vrhat jakékoliv předměty. V této hře můžete po komkoliv vrhnout v podstatě jakýkoliv předmět. Demonstračně si to tady ukážeme se sekirou. Jak vidíte, Sekira posloužila opravdu dobře a teď se nám označuje, kde je, aby jsme o ní nepřišli. Pokud by vás mravenec náhodou zabil, tyto značky se vám ztratí. Jediná značka, která vám zůstane, je Baťoch. Dávejte tak pozor, že pokud vystřílíte nějaké šípy a potom umřete, budou se vám velice těžko hledat. Sice tady zůstanou, stejně jako tato sekra na zemi, ale už nebudou takto hezky označené. Tak jo, to by bylo pro dnešek všechno. Pokud se vám typy líbily a chtěli byste vidět další, tak mi to určitě dejte vidět do komentářů. A pokud se vám video líbilo jako celek, tak nezapomeňte zanechat like nebo video sdílejte a rozhodně si zkontrolujte, jestli máte odběr. Pokud by vás zajímala i třeba gameplay série, tak můžete dorazit na můj stream Viktor Břenek, který najdete v popisku videa a nebo mi napište, jestli byste chtěli tuto sérii i na YouTube. Díky a mějte se u dalšího videa, zase na viděnou.